teď! No pojď už. Vždycky, když jste na té druhé překážce, tak už běžte. Krásně. Krásně, Terinko. Hezky. Pojď do každé dírky jenom jednu nohu. A po čáře, fanouši. No krásně. Výborně. Vejš kolena trošku, ale na tebe už to je krátky, vej co včo. Hezky, každý třikrát, jedem. Krásně, Kačenko. Tak, dobrý.